Ránu to tahej. Rychle organizuj. Nestuj, nestuj, nestuj. Dělej, dělej, dvě zbrance, vem se. Pojď, zakončuj. Zakončuj. Proč? Danec! Proč? Proč? Jsme daleko u něj. Proč nejstřední? Danec! Já na něj nabíhám. On už má jít, tak to se po někam. Dobuj si, Máro! Dělej, dělej, souboj. Ano, skvěle. Pojď, Buška. Ondro, skvůl, neboj se, neboj se. Proti! Dělej, pojď, tlač, tlač, Máro, ty. Dělej, Máro, teď ty tlač. Máme, dělej. Vysnu. Bum, nazdar. Dobře. Znova. Pojďte, budeme ho stílet, pojď jezdit. Přestali běhat. Máro, řekni si, že jsou zvolu. Kdo chce balon? Předějáci, oba tam stojíme. Pojďte, dobře, Pavle, pojďte. Proč to posíláš do běhu? Záda, záda. Jumping. Jumping. Viděl jsi golmana?
Znova! Ještě! Buďte kluci, jsme daleko, Hampikou máme tam! Ale protože jsme daleko, když se zaparkujeme a stojíme. Daj! Já jsem vyhrál ten soboj! Já tady už musím být takhle u něj, jo, tady blízko. Ne, protože zase, protože ustupujeme a přestáváme bránit. A stojíme se u ní daleko. A jak ti říkám, on dostane míč a já pak jako by se snažím vystupovat, ale on je ve výhodě, on je o krok napřed. Čouvej, čouvej, čouvej! Pojď, pojď, mákni, mákni! Halu! Halu, dvoj! Dělej, odskoč si Pavlíku! Pojď, jedem, jedem, jdeme, Pavl, pojď! Pojď! Halu! Váša běž! Halu! Ondro! Pošli! I necouvejme, pojďme atakovat přitom! No, my jsme zpracovali ty hodně moc. Haj, haj, pojď, odskočíš tam. Ajo! Dělej, děkuji, no, není, zpomíraj, nebude. Je to práce, to dá. Ano, zajištěno. Ano. Dobře, dobře, zajištěno, jdem. Luky, pojď! Máme tam! Tak.
Pojď tam. Dobře, ale nevadí. Zorganizuj! Aňu, běž tam do té hlavy. Pojďte tam nikdo! Sleduj celý hřiště, koukáme jedním směrem, Lenzi. No. Všude. Všude reagujme, šup. Šimo, pojď Šimo, souboj! Hráče sleduj, jademe, šup, reaguj! Šimo, Aďo, bez hráče jsme. Klub nabídka! Thank you.
ty musíš tam. Tak. Adame, pojď tam! Pojď! Ty naber ho! Se se couváme, pojďme do něj, když to přebírá ten míč. Dobrý, dobrý, přepni, přepni! Pojď! Tak už máš! Záda to máš! Tak za to, posouvej, posouvej! Pojď, pojď. Pojďme níž, jsme vysoko teď. Pojď, hraj, hraj, Daňo. Hraj, hraj, Daňo, klidu. Pojď křídla dolů. Hej tam na ně, hraj! Kupci, kdo s ním hraje? Nemáme nikdo tady v labíce. Nemá pak s kým, je sám na tom tuně. Pojďme ty kaničky. Tak už je ustřihnu, ať je nemůžeme to zavazovat. No, konečně. Čup a buďte nalíst na ty hráče. Naňo, zavaj si to. Daňo, jelej. Pojď pod balón. Tak Jaro, pojď ještě níž, tak. Jo, tak ještě jednou a lépe, jo. Možná bez těch palčáků to bylo lepší. Kapítka tady, šup. Pojď, zavři ho, zavři ho. Tak, dobře.
je těžký bal, máš za sebou, dám mu takový ten těžký balon. Hrabe dlouhý do strany někam. Dobře. Háďo, pojď to zmenšit. Tam ho takhle, tam gola nedá. Tady nám dej gola. Tady, Jošo, hej. Pojď na Perto. Nedostanem gola, pojď. Chceš vystřelit? Na nový rok.
toho, nebo co? Aďo, ten to tělo, jak jsi tam natlačil, jo? Aďo. Ty tomu máš tamhle faul. Hele, hory, hory, hory. Pošli ho, pošli ho! Zpátky, návrat! Pozor! Pojď, máte rohy. Pojď, ještě to kousí, pojď to vymáčnout, to jsou boje, pojď. Hedvíc jsou v ní dál, v bráně, ta se nepřeletí. Teď tady 20. Reaguj! Ještě, pojď! Nereagujem! Vyhraj! Zatlač ho, zatlač ho. Sledujeme tu hru. Jdeš tam hned. Na volnové prostřed, přesně tam máme volno. Ty nevystřelíš. Jo, pozdě reagujem. No, vem si to. Tam. Rozbíhej mu to už. Hampi, zase tam zacuváme bez hráče. Jde po